A teď si teda nakladně, dalo by se říci, pod svým bývalým spoluhráčem, Jardou Jágrem, který je majitelem a hráčem ještě klubu. On je majitelem samozřejmě Rytířů, ale já pracuju, tam jsou dva kluby nakladně, tam jsou dva kluby, jeden pracovní zálohy PZ Kladno, kde dva naopak Jaromír Jágr vyrost, já jsem vyrost dřív v tom klubu, který teďka jsou Rytíři, ale já pracuji v tom druhém klubu, takže jsem tam jakoby asistentu dorostu, mládeže. Takže s Jardou nejsi v kontaktu? Nejsem s Jardou v kontaktu, ba naopak jsem na té druhé straně barikády. To jste soupeři vlastně teď. Dá se říct. Nemáte se moc rádi teda tím pádem. Tak máme se rádi, ale jakoby jsme soupeři. A co říkáš na Jardu, že v těch letech ještě pořád teď bude hrát extraligu, se připravuje, zase naskočí? Tak samozřejmě to asi... V podstatě dotáhl Kladno do extraligy, protože hrál výborně. Dotáhl oni. On se na to dokázal připravit. Tam už to vypadalo, že vlastně nenastoupí a lidi se mě ptali, nebo když se mě někdo ptal, tak já jsem říkal, já si myslím, že on se na to připraví, že on do toho playoff skočí a bude na to připravený a taky se to potvrdilo a dokonce tam patřil k nejlepším hráčům. Nejli nejlepší hráč, dokázal tak Kladno dotáhnout. Mohli třeba v zápase takovýhle věci. Takže klobouk dolů před tím, co dokázal. Na druhou stranu něco jiného je šance liga, něco jiného teďka extra liga, takže bude záležet nad ním, jak se s tím vypořádá, jak na tom bude fyzicky, jak se na to připraví. Tvůj odhad? Můj odhad, já myslím, že zase to bude několik měsíců, že se na to bude připravovat a typu podle okolo Vánoc, že do toho skočí, si myslím. Na playoff to asi nebude. Tak na playoff zatím to nevypadá, Kladno, ale uvidíme, jak, že přece jsou nový pravidla letos, je tam nějaká ten strašák toho přímého sestupu hned po základní části. Obáváš se, že by to mohlo potkat právě Kladno? Tak zatím tam Kladno je namočený, takže já myslím, že Jarda podle toho možná bude reagovat a myslím si, že jak uvidí, že se dostane rychleji do formy než loni. Musí hubnout, protože říkal, že je hodně těžký, že snad nejtěžší, co kdy byl, když vles na váhu, jak se trošku... Tak on toho vždycky využíval, že jo, trošku těch předností právě, že byl na postavu, kde ho nikdo neodstavil od puku to, ale ten hokej se už honem posunul daleko víc dopředu, je to rychlostní, je to prostě úplně o něčem jiným, takže si myslím, že i on sám cítí, že musí tou váhou dolů a musí hrát trošku jinak. Je to nejlepší hráč, se kterým si kdy nastoupil? Nebo Patera byl lepší? Já myslím, že Jarda Jágr byl prostě úplně někde jinde, než jsme byli my všichni ostatní. On prostě díky těm svým dovednostem a tomu umění prostě byl někde jinde, takže opravdu on patří k těm nejlepším hráčům v historii vůbec na světě.